Tohle to je nahrávka holandské firmy Chanel, která představuje vlastně celému světu skladby, které byly napsány v koncentračním táboře Theresien, německy Theresienstadt. Já jsem tenkrát přišel do Theresiena jako konzervatorista, který mimo pěveckou kariéru chtěl dělat kariéru dirigentskou a kompoziční. Já jsem předtím studoval 3 ročníky na konzervatoři a když jsem se vrátil z koncentráku, tak jsem udělal potom za 1 rok ještě 3 ročníky. No a... Haben Sie von Anfang an in Theresienstadt bei den Freizeitgestaltungen mitgesungen, mitgewirkt? Na. Já, když jsem přišel do Theresiena, tak jsem pracoval dost těžce u popelářů a vozil jsem mrtvoly. Víte, to byla zcela nepříjemná práce, že jsme každý den vozili do krematoria takových 50 až 100 lidí. To jsem byl kluk. Z konzervatoře kolik mě bylo? 22 let. A diese schwere Arbeit habe ich nicht so lange. Nedělal jsem to příliš dlouho, ale já jsem potkal na ulici kamaráda z Prahy, se kterým jsem zpíval tady v Praze. A ten povídá, jak to, že děláš u popelářů a nehlásíš se u nás v našem Freizeitgestaltung, se to jmenovalo, víte, ta muzikantská a jiná skupina lidí, tam byli z celé Evropy význační u nás, řekněme, zpěváci, tam byli klavíristi, čelisti, tam byli ohromní vědci, tam byli univerzitní profesoři, byli tam spisovatelé. Ku příkladu z našich spisovatelů Karel Poláček, že jo, nikdo to předtím nevěděl, nikdo to nevěděl vlastně ani tam, že on nosí taky hvězdu. No a... Kamil Hoffmann, der auch da. Kamil Hoffmann, der Dichter und Diplomat. Jo, das weiß ich nicht mehr. To už jsem zapomněl, víte, ono je to 50 let a hlava není na to disponovaná na 50 let. Já to... Vielleicht werden Sie sich erinnern, da wurde über einen Liederabend Karel Berman wurde geschrieben, der redliche, mutige und so vielseitig begabte Künstler, Sänger, Komponist, Kapellmeister Karel Berman war bis zu diesem Tag Geselle. Nun hat sein Meisterstück geliefert. Muss man ihm gleich zu Anfang Dank sagen für das vorbildlich, vornehm und gut gewählte Programm. So ist es die nächste Pflicht, auch Paul Haas freudigen Dank zu sagen für sein schönes Geschenk, für seine 4 Lieder nach chinesischen Dichtungen während Uraufführung dieser Abend brachte. Können Sie uns zu diesen chinesischen Liedern etwas sagen? Ja, das kann ich, ohne weiteres. Kdo tohle to psal? To psal Ullmann? Ano. Ullmann sám byl jeden z nejtalentovanějších skladatelů. A byl to můj velký přítel a k tomu učitel. Máč v Praze já jsem se učil napřed komponovat u skladatele Rudolfa Karla,
to byl žák Antonína Dvořáka a pak jsem se seznámil s Viktorem Ullmannem, o kterém jsem věděl, že vlastně je to žák Schönberga a já, poněvadž jsem všecko chtěl poznat, tak jsem k němu začal chodit a moc jsme se skamarádili. Also sind Sie ein Enkel von Dvořák? No jo, to... Und Schönberg auch. Schönberg auch. Das sind gute Vorbilder. Eine Frage. Sie sind ja hauptberuflich Sänger, nicht Komponist. Hatten Sie früher oder später irgendwelche Vorbilder? Also ich habe gehört, dass Sie, oder man hat mir erzählt, dass Sie sehr gern den Leporello gesungen haben. Ja. Kennen Sie die Aufnahme von Fyodor Saljapin? Ich sage dazu, Gott sei Dank, kenne ich das nicht, weil ich wollte nie im Leben jemandem nachmachen. Wissen Sie? Und ich war auch in allen Partien, die ich gesungen habe, war ich original. Wie viele Partien haben Sie gesungen? Wissen Sie das? Über 120. Und in Theresienstadt nicht. Dort haben wir in Freizeitgestaltung verschiedene Opern gemacht, aber nur die, die man besetzen kann. Prodaná nevěsta, české opery byly a Hubička, česká, ano. A pak jsme dělali třeba Kouzelnou flétnu, jo. Pak jsem zpíval v Carmen, kterou dělala druhá skupina, to byli Němci a Vídeňáci, a to dělal Franz Eugen Klein. A to, co dělal Schechter česky, tak Franz Eugen Klein dělal Wernerisch. Já? No. Mal Pause. Die Opern gab es ja auch die sehr berühmte Aufführung von Verdis Requiem und Sie haben da den Solopart, den Bass, übernommen und gesungen. Können Sie uns da etwas erzählen, wie die Proben waren, wie die Aufführung war? To by bylo dlouhý povídání. Víte, já vím, když jsme hovořili s Rafaelem Schechterem, že jsme probírali různé jaksi kantáty a různé skladby, které bychom mohli dělat. A vzhledem k té úžasné atmosféře toho Verdiho Requiem jsme vybrali to třeba místo, já nevím, Eliáše s židovskou tematikou, tak jsme radši vybrali katolickou tematiku. A teď jsem u toho hlavního. Víte, já vždycky tvrdím, že to je osudová záležitost, která se moc lidem nevyplatila. Krátce a dobře, studium bylo těžký, poněvadž celý sbor byli amatéři. Solisti byli profesionálové. Byli z Německa, dokonce tam zpíval tenor, který pak zpíval v Americe. No a já jako nejmladší, jako konzervatorista, jsem vlastně už byl poloprofesionál. A tak jsme to naštudovali a když jsme to naštudovali, tak jsme dělali premiéru a po té premiéře, den po té premiéře, byl svolaný transport do Auschwitz a půlka sboru odjeli do plynu.
Haben Sie das gewusst? Das ist Nein, Gott sei Dank, niemand hat was gewusst von uns. Aber eine ganz andere Frage. My jsme to dvakrát studovali, třikrát vlastně, poněvadž dvakrát nám vždycky jako na schvál svolali transport a ty lidi si zaspívali katolické rekviem a pak šli do plynu. Je to hrůza. No a když to bylo po třetí, tak jsme pak šli i my solisti. Teďka to bude právě 50 let. 28. září tady byl svátek svatého Václava a my jsme šli do Auschwitz. No. Ich habe noch eine Frage zum Singen. Zur Tätigkeit des Singens braucht man seelische und körperliche Gesundheit. Das heißt, Singen ist Schlaf und Butter. Nun haben die Gefangenen in Theresienstadt wurden ja sehr schlecht verpflegt, da war Mangelernährung und die meisten, las ich, hätten ein Drittel ihres Gewichts verloren. Wie kann man körperlich geschwächt und seelisch derart bedrängt oder schlecht behandelt, wie kann man da noch singen? Ja, vám něco řeknu. Kdybych celý život měl myslet na to, jestli dobře vypadám, nebo jestli jsem najedenej, tak bych nemohl nic dělat. Poněvadž byly časy, kdy jsem nemohl zpívat, třeba že mě bolelo břicho, jo? A jindy zase, že jsem chraptěl. Ale nic jsem si celý život z toho nedělal a vždycky to nějak šlo, poněvadž hlavní bylo, že se nám dobře zpívalo a že jsme zpívali veliký díla a mezi těma velikýma dílama to největší byl Verdiho Requiem. Waren Proteste im Lager von jüdischer Seite, dass ein, ja Verdi ist Verdi, aber Requiem ist eben eine Messe, ist was katholisches, dass da nicht vielleicht statt Verdi Requiem irgendwie jüdische Gesänge aufgeführt werden? Gab es da Proteststimmen oder waren alle damit einverstanden? Stand das Musikstück aus? Nein. Ti, kteří v tom zpívali, ti žádný protesty nedělali, poněvadž právě je to taková velká skladba. A jestli byly protesty, což byly, tak to bylo spíš zhora, v tom vedení. Tam byly nějaké protesty, ale proti kráse se nedá bojovat jen tak. Das ist ja schön gesagt. Als Protestlied oder für die Seele, als Trost der Seele, wurde da auch Wiedertum auf Mui und Natatrosa gesungen. Und dann gibt es noch dieses Lied des Tschechen von Haschler. Ja. Wurde das auch in Theresienstadt gesungen? Ja, no, das ist so. Wiedertum auf Mui, der Konzert war gespielt in Auschwitz. Od lidí, kteří věděli, že jdou na smrt, že jdou do plynové komory, tak zpívali Češi, kde domov můj. Sie waren in Auschwitz, Sie kamen dann auf ein drittes Lager? Já byl v šesti. Ich habe sechs Lagen. Ja. A vor Theresienstadt war ich in einem tschechischen Lager, který se jmenuje Lipa. Lipa. Ja, to je bei Deutschbrot damals, jo? Německý brod. A Havličku brod se to jmenuje. A ta Lipa, my jsme se tam byli podívat, pojď ještě nás několik žije. Tak jsme se tam byli podívat, je tam teďka zasazená pamětní deska. No.
Ale teď zrovna dva za sebou kamarádi umřeli, víte, tak ono je to tak pomalu se dostává na všecky. Sie haben auch diese 65 Kilometer Todesmarsch mitgemacht. Jak to víte? Já jsem to četl. Aha, no to je taky pravda. No. Já jsem měl, to bylo v koncentračním táboře Kaufering, když jsem měl tyfus, flektyfus. A po tom flektyfusu jsem měl asi 40 kilo. Já měl jenom flaxi na kostech, jo? A potom, když ten flektyfus trošku jako opad, tak jsme museli jít pěšky 60 kilometrů až do Alacha, Alach Weidachau. Ja? Ich habe noch eine Frage. Als Sie wurden dann von den Amerikanern befreit, ja. Es steht hier, dann, ja. Da habe ich das gelesen. Und als Sie dann wieder nach Prag zurückkehrten, hatten Sie irgendwelche Gedanken, dass es nie wieder irgendeinen Antisemitismus geben kann? Ja. Hatten Sie solche Gedanken? Oder konnten Sie sich vorstellen, dass ja, das, was jetzt wieder so... Ne, ja, jsem byl přesvědčený o tom, že nikdy už nebude antisemitismus. Ale bohužel jsem se zklamal. Sprechen Sie mit Ihren ehemaligen Lagerinsassen, die es noch gibt, und wenn Sie sich getroffen haben, da zum Beispiel zu dem Lager gefahren, sprechen Sie über dieses Phänomen des... Podívejte se, to víte, že se o tom mluví, když se to lidi týká bezprostředně. No, já vám řeknu, přece jenom potom, když jsem zpíval a zpíval jsem moc tady a dostal jsem se do Národního divadla, tak musím přiznat, že nikdy jsem se nesetkal, s projevy antisemitismu. To musím říct a dokonce od minulého režimu jsem dostal tenkrát vyznamenání národní umělec. To byl Karel Ančel třeba, nebo Zuzana Růžičková. Jo? A i když potom, já vím, že minulá vláda byla zaměřená antisemitsky, ale přece jenom, když jsem podával i jako zpěvák, i jako režisér, i jako pedagog dobré výkony, tak to ocenil. Wie lange waren Sie hier am Národní divadlo, Nationaltheater? Nationaltheater vor pár Monate war ich 40 Jahre hier. Gratulation. Ah, jo, das wissen Sie, ale tady to nevěděli, tady mě nepogratuloval nikdo. Das ist der alte Virus, denn Sie wissen, das Tinker, die mit das Tin, die hat hier nie gesungen. Tam musela vorjet. Die hat in Anamet gesungen, hat an der Skala gesungen, in Narodnigi war doch nicht Smetana, bekam keine Eintrittskarte aus seiner Gruppe. 1881 war das, das erscheint hier ein Virus zu sein. Ja. Ich weiß nicht, ob in Prag oder nur im Nationaltheater. No, ja, no. Řekněme tomu, že se to stane. Herr Berman, haben Sie noch etwas auf dem Herzen zu sagen? Dann wäre ich sehr dankbar. Já myslím, že tak zhruba jsme si řekli, víte, kdyby se člověk o tom zlým, co mě potkalo, o tom třeba, že jsem ztratil za války 24 lidi ze mýho rodu. Všichni zabili plynu. Tak by člověk se musel snad zabít nebo něco. No, nedá se nic dělat. Já jsem to přežil, tak jsem pracoval a pracoval jsem tak, abych
co nejmíň musel na to myslet, víte, ale nikdy jsem na to nezapomněl. Das kann man nicht vergessen, das ist unmöglich, ja. Aber die Gefahr ist natürlich, dass man Hass in sich trägt, oder Menschenverachtung, das erlebt. Und ich kann mir sogar vorstellen, dass die Zeit danach doch stark beeindruckt hat, dass man vielleicht ein Trauma mit sich schleppt. So etwas, Sie waren wie über ein Jahr da, ne? Nein, dreieinhalb. Dreieinhalb. Sechs Lagern habe ich gehabt. Das hinterlässt Narben. Ja, no. Und in Auschwitz selbst haben Sie da einmal Todesangst gehabt? Ich habe keine Todesangst gehabt. Nie. Weil ich habe gewusst, dass in Auschwitz entweder sterben muss oder geht weiter. Und ich muss sagen heute, dass nur deswegen, weil ich war Opalen von der Sonne, ja, verbrannt, ja. Deswegen habe ich von dem Mengele, Dr. Mengele, zweimal war ich vor ihm. Sie standen vor mir? Ah, direkt, ja. Und tam byly dvě řady. Jedna řada, byli jsme nahý úplně, ja? Jedna řada, když jsme se na sebe podívali, tak byli opálení a druhá řada byli neopálení. Ty, co byli neopálení, ty šli hned zase do plynu. A my, že jsme měli to štěstí, že jsme byli opálení, tak nás dali do vlaku a odvezli nás na práci do Kaufferingu. Kauffering je, tam bylo 12 lágrů kolem Landsbergu. Aber dort wurde keine Musik mehr gemacht? Nein, keine Musik, aber Tyfus. Der wurde ja nicht gemacht, den bekam man keine Musik. Aber man kann doch sagen, dass Theresienstadt eine Ausnahmesituation war in kultureller Hinsicht, diese Initiativen, die da entfaltet wurden. Ja, Sie myslím, že to nebyl jenom Theresien, to, co vy říkáte, který byl výjimečný. Kultura zachránila moc lidí v různých lágrech, kde to ovšem šlo, kde se nevraždilo jenom proto, že se vraždí. A tohle to bylo od těch Němců tak promyšlený, že krátce oni vraždili, já nevím, jenom proto, že vraždili. Víte, bylo to hrozné. Já jsem psal o tom, to můžu teďka říct, v jedné knize je článek ode mě, a tam jsem psal, že když jsem přišel do Osvětima, že jsem konečně spatřil úplný konec světa, a nejen světa, to byl konec pekla. Víte? No. A Theresien byla... Theresien byla přechodní... Já, to byla přechodná stanice. Jo. Kde lidi umírali jenom proto, že jsou lidi. Zabili tam taky? Ne, tam nebyly plynové komory. Ne, na vzdu. Exekutiv. Jo. Ještě než jsme tam my přišli, tak třeba několik hochů bylo pověšených. Měl jsem tam kamaráda, který ho pověsili proto, že napsal mamince psaní. Tak za to ho popravili. No. Už jsme toho řekli dost.